Jsem moc rád, že Česká republika a ministerstvo dopravy mají k dispozici koncepci městské aktivní mobility. Na místě je nepochybně vytvořit podmínky pro to, aby lidé mohli zvolit různé formy dopravy. To, co se musí měnit, je podoba budování měst, budování veřejných prostorů, tak aby vznikala města krátkých vzdáleností, aby se bylo možné k těm důležitým místům dostat prostě pěšky, nejpřirozenější možnou cestou. Silným nástrojem, který využívá dlouhodobě Česká republika k tomu, aby se rozšiřovaly cyklistické stezky neboli samostatná infrastruktura pro cyklisty, ale do budoucna nepochybně i pro ty, kteří budou jezdit na koloběžkách, na inlinech a podobně, tak je právě forma pomoci Státního fondu dopravní infrastruktury. A jenom za posledních 5 let ta míra podpory byla 2,5 miliardy korun. My teď máme několik domácích úkolů. Chceme především vybavit všechna nově budovaná nádraží, která vznikají, cyklostojany, to nám ještě schází. A třeba tady v Praze, kde vzniklo několik nových stanic a zastávek, tak tam ještě cyklostojany chybí a doplníme je. A věřím, že i s ohledem na tu aktuální situaci bude vícero lidí hledat cestu, jak se přepravit z místa A do bodu B, tak aby to bylo ekonomicky únosné a zároveň, aby dopady toho přesunu na životní prostředí byly co nejmenší.